Zdravíčko lidi, moje jméno je Smukyň a zdravím vás u prvního videa z Clash Royale bořičů mýtů. Dneska se podíváme na pár mýtů, které by vás mohly zajímat a které potřebují ověřit, zdali jsou pravdivé nebo ne. U každého mýtu přečtu otázku a pak vám dám 5 vteřin na to, abyste si rozmysleli vaši odpověď a můžete si tak tipnout, zda je ten mýtus pravdivý nebo ne. Takže já už to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Mohou být taverky zničeny ve stejnou dobu? Tak, teď oba vyšleme raketu najednou a uvidíme, zda lze uraketovat taverky stejně. Na videu to vypadá, že to opravdu jde, ale ve skutečnosti jsem to uraketoval o trochu dřív než můj protihráč. Avšak uraketovat taverky na stejno je opravdu možné a tady jako důkaz vám předkládám tento obrázek, který jsem našel na internetu a podle mě to není žádný fake, není to Photoshop, můžete se podívat i na video třeba od Molta, kde dal právě remízu 3 proti 3. Tohle je pokus, který nám nejlépe vyšel, takže jsem ho sem dal. Ale jdem se teďka vrhnout dál. Každopádně, tento mýtus je tedy potvrzen. Může být Pekka přestrčena logem na druhou stranu arény? Ok, teďka protihráč vyslal log a jak jste mohli vidět, Pekku to opravdu posunul na druhou stranu. Takže tento mýtus je také potvrzen. Může být miner odstrčen logem, když je v podzemí? Tak, já vysílám minera, protihráč můj vysílá 2 klády za sebou a ano, minera to opravdu odstrčilo. Teď si ještě pustíme zpomalený a přiblížený záběr a můžete vidět, že opravdu ho to tam dvakrát posunulo v podzemí. Takže tento mýtus je také pravdivý. Lze položit budovu mimo hranici arény? Jemu se jako prvnímu podařilo uložit do rohu arény, nebo v podstatě mimo arénu, ten elixír kolektor. A mně se podařilo potom položit kanon taky mimo arénu. Takže mýtus potvrzen. Lze log zrychlit ragem nebo zmrazit freezem? Rozhodli jsme se zkusit oba fakty najednou, rage i freeze, takže tady to máte. A jak jste mohli vidět, obojí nefungovalo, takže mýtus je zbořen. Lze Pekku úplně zastavit, když před ní položíte tombstone? Nevím, kdo vymýšlel tenhle mýtus, ale každopádně tenhle mýtus naprosto nefungoval. A další mýtus je zbořen. Může být golem přestrčen logem na druhou stranu arény? Nevím, jestli logem, ale jak už do videu, dvěma logy to jde určitě. Takže já bych řekl, že tento mýtus máme potvrzený. Může být nějaký voják přestrčen bombou na druhou stranu arény? Věnovali jsme tomu přestrčování několik pokusů a bylo to opravdu dost těžký. Tady máte dva nejpovedenější a při tom druhém bohužel tam je to písmo zrovna, takže to není úplně vidět, ale podle mě to nakonec nefungovalo a i tento mýtus je zbořen. Může být budova položena na bombu od Giant Skeletona? Tak, přiblížíme si to a nope. Nejde to, dáme tomu ještě druhý pokus, abyste viděli, že to opravdu nejde a ani s kanonem menší budovou to nefunguje. A tento mýtus je zbořen.
Tak, to by bylo pro dnešek všecko. Vím, že je to hodně krátký video proti normálu, ale nějakou takovou délku z Royal videí očekávejte v budoucnosti. Je to sice krátký, ale je to podle mě zábavný, je to sranda. A i když je to krátký, tak to dá práci udělat asi jako když točíme komancéry, takže je to dost práce. Každopádně, já se s vámi loučím, budu rád za každý like, sdílení, odběr a tak dále. Nebo pokud byste chtěli napsat do komentářů nějaké další mýty, které máme v příštím díle ověřit, neváhejte a napište do komentářů, jaký mýt bychom měli ověřit, jestli je pravdivý nebo ne. Každopádně to už je opravdu všecko a zatím čus!